want to see magic trick? Watch this. Tada! To bude čo do pinče? To vyzerá... Nie, to vyzerá jak kokot. Takže je to tak, dámy a páni. Nová kukla. Sice je troška dogabaná, ale nevadí. A tak hlavne je to aj nová kukla, čiže budem si na to zvyknúť. Ale už nebudem musieť kopírovať Sibirana, akože samozrejme možno si ešte niekedy raz za čas dám. Ale hovorím vám, že teraz toto bude kukla, ktorá ma bude reprezentovať. Že už nebudem musieť kopírovať, že kopírka Sibirana. Už to nebude kopírka Sibirana. Sibiranová kukla veľmi si nám dobre poslúžila. Takže tak, teraz máme novú kuklu. Tada! Dobre. Takže, toto malo byť intro. Jaké to zaujímavo, fajnové. Idem ukázať, v čom bude spočívať dnešná sranda. Kurva, nie. O, bože môj. Viete čo, ani sa ma nepýtajte, prečo som si to zrovna vybral, ale hlavne toto videjko malo byť kvôli tomu, že proste som vám chcel ukázať túto moju novú kuklu. Takže už nebudeme musieť mať Sibiranú kuklu videa, ktorú sme zahodili niekde tam dozadu, niekam do faka. Nie je to vidno, lebo tu vadí ten mikrofón. Takže tu mám novú kuklu, ktorá ma bude reprezentovať. Toto je kukla, ktorá ma bude reprezentovať. Teda dúfam nejaký čas, aj keď síce som si všimol, že ten stred, ono to je proste nejak divno proste spravené a vyzerám ty kokos nejak Spiderman, ale vyzerám nejak, čo je ten meme, čo je taký ten dogabaný Spiderman, nejaký Spoderman, či jak sa volá, či neviem, Spuderman, ty kokos, či jak sa volá. Sala má 12 eur aj s dopravou, ale tak nevadí. Máme novú kuklu. Dobre, takže, no, keď som to videl, ja som pozeral iba toto. Na toto sme si aj minule reagovali, samozrejme. Toto, no, zabudí. Tu, akože ja som si to chvíľku pozeral, ale potom som išiel do piče, lebo keď som videl, v čom je oblečená, tak som si povedal, no máš... Ale dneska ešte videjko, budem sa snažiť proste o to, aby som nebol nejaký moc veľmi vulgárny alebo urážlivý, alebo proste, aby som neurážal túto slečnu. Pretože minulé videjko, my zmazali to, pretože to minulé videjko, čo som točil naposledy na ňu, tak minulé zmazali videjko. Ale vrátil mi ho naspäť samozrejme, takže som rád, že mi ho vrátili naspäť. Takže v tomto videjku sa teraz budem hlavne snažiť proste o to, aby som bol čo najmenej vulgárny a aby som bol najmenej taký, že aby som mi proste urážal tieto veci. No, ináč, ale určite z jednou vecou ju musím pochváliť a to je to, že má dobré miniatúry. Ale samozrejme, Boh vie, to akože určite ona, ja som to aj v minulom videjku spomínal, že síce strihať videjka si určite môže robiť sama, ale tieto miniatúry pochybujem, že by si ona robila sama. Čiže ja si myslím, že podľa mňa nejakého fuckboya alebo niekoho, komu normálne dáva, že a potom normálne spraví takéto miniatúry. Nech sa páči. Troška sa umiem. No aj ty vyzeráš. Nie, budem sa tu snažiť dneska. V tomto videjku sa budem snažiť čo najmenej byť, aby proste to nebolo veľmi ofenzívne a čo najmenej vulgárny a čo najmenej toxic. Budem sa o to snažiť dneska. Takže tak. A daj iba play. Ta první je, že můžeš být můj finanční otrok, což znamená, že tvá kreditka prolítne v hodně obchodu na Pařížský. A druhá možnost je ta, že můžeš být můj osobní domácí otrok, který bude vyloženě u mě doma. Každopádně určitě ne. Mám svou Pipinku moc ráda na to, abych z ní... Nie. Nie. Už to nespomínaj, prosím. Mne už stačilo, keď som minulé to one. Čo pič. Nero, prosím ťa. Hovorím vám, v tomto videjku sa budem snažiť byť proste čo najmenej toxic a čo najmenej proste vulgárny, takže... Ale viem, čo som chcel spraviť v minulom videjku, ale nenapadlo ma to, čiže v tomto videjku to spravíme. Ak to bude nejaká taká nudná pasáž, kde ma to nebude fakt absolútne zaujímať, čo bude vyprávať. Poďme na to. Nechala udělat salát, fakt, jako to ne prostě. Který je větší žena než já. Jo, takový to... Mám ráda velký pé. Čo? Ahojte miláčci, vítám vás ze svého... Sonno Mariornakata. No. Irokto, Erpurnoke Harna. Iresete. Irnakti Erhurne. Dobre.
dalšího videa tady na YouTube a dnešní video bude Q&A, tak pojďme na to. Dobre. Tak první otázka, kterou tady mám. No dávaj. Je nějaká šance být tvůj submissive a sloužit? Tady samozřejmě je. Čo sa stalo? Ja som nechcel preskočiť. Hej, to sa aj nikto neopýtal snad, že ne. Bože, no dobré. Ahoj, je nějaká šance být tvůj submissive a sloužit ti? Za odměnu olízat tvé botičky, něco ti uvařit a tak? To sa jej nikto snad ne, to sa jej nikto neopýtal, že nie. To sa aj nikto neopýtal, že nie, prosím. Prosím, povedzte mi, že sa jej fakt toto nikto neopýtal, prosím. Pán Božko, prosím ťa na kolena, že sa jej toto reálne nikto neopýtal. Čo? Tak, tahle možnost tady samozřejmě je. A co se týče toho být mým otrokem, jsou tady dvě možnosti. Ta první je, že můžeš být můj finanční otrok, což znamená, že tvá kreditka prolítne. Dobre, porád som chytil flashbang, čo, jebeti. Halo, teda, pardon. Hodně obchodu na Pařížský. Ja nemôžem zvládať tento jej fejkový smiech, fakt, ja nemôžem zvládať tento fejkový smiech, ale povedal som si, nebudem toxik, nebudem vulgárny, aj keď teraz síce dopadla jedna vulgárna vec, ale nie. Nie! S člověkem, že bude můj otrok, tak podepisujeme smlouvu. Prosím ťa, ale kto by chcel byť tvoj otrok, však... A z čoho mu budeš platiť, more? Z čoho mu ty chceš platiť, však... Kde domluvíme veškeré podmínky, aby to nezasahovalo do života jednomu a nebo druhému ze smluvní strany, ať už do osobního, tak do pracovního. Další věc je ta, že se musíme dohodnout na podmínkách a to jsou takové, jaké... To mňa by zajímalo, že či toto ona myslí reálne, alebo si z toho robí piču. Lebo mne sa zdá, že ona si z toho robí srandu, že toto ona nemyslí vážne. Ale prečo mám pocit, že ona toto rozpráva, aké by to malo mysleť seriózne, ale pritom je tam nejaký joke v pozadí. Neviem prečo, ale fakt... Čo je? Čo sa s ňou stalo, ty? Čo sa s ňou stalo? Ne, čo sa s ňou stalo? Počkaj. Jaké vlastně preference má ten člověk k tomu, co by ode mě očekával, co očekávám já od toho člověka. A smlouva je vázána po dobu 1 roku, což znamená, že po dobu 1 roku si v mém vlastnictví. Takže tě vlastním po dobu celého 1 roku. A ja nesom majetok, ja nesom ty kokot, one. Ja nesom vec. Čo? What the fuck? Nie. To čo je? OK. Dobre, môžeme pokračovať ďalej. To jsem schopná nějakým způsobem tím člověkem okořenit, posouvat ty hranice toho, zkoušet pořád něco nového, je to pro mě extrémně důležité, že když je to furt náhle stejná písnička dokola, tak mě omrzí, že jo, a já jsem Veronika Fox a já prostě... Čo hovoríš? Ja ti nerozumiem. Počúvajte to teraz. Áno, rozumel som ti, áno, počúval som. Áno. Máš pravdu, veľmi máš pravdu, súcitím s tebou, rozumiem. Máš pravdu. Mám svou Pipinku moc ráda na to, abych z ní nechala. Tak to veru nie. A za další, jako není to zdravý. No není to zdravé, moja, není to vôbec zdravé. Ty si čo myslíš? Boha. Čo? Ako? Jak? Čo hovoríš? Musíš troška hlasnejšie, ja ti nerozumiem. Nerozumiem ti, musíš troška hlasnejšie rozprávať. Lebo není ťa dobre počuť, vieš ako. Ty kokos, ten BMW M3 GTR, to je iná jeba. Ty kokos. To je čistá fantázia. Ja ťa nepočujem. Haló? Haló? Počujeme sa?
Ja ti nerozumiem, musíš troška hlasnejšie, lebo fakt ti nerozumiem. Musíš troška hlasnejšie rozprávať, vieš ako. Dobre, stačilo. Ty kokot! Iba pravá Sigma vidí, čo je správne. Daj to ešte raz. Ty kokot. Ty kokot. I'm too hot. Z Lamborghini. Dobre, stačilo už. Z toho důvodu, kdy se chci nechat inspirovat, anebo chci nějakým způsobem rozvíjet svou fantazii, ale já nejsem zastáncem levného dopaminu a potrpím si na drahý dopamin, ze kterého mám mnohem lepší pocit, takže já se na porno zásadně nedívám a celý vlastně proces toho, kdy já se třeba rozhodnu, že to udělám. To je momentálny môj dopamin. Závisí na mý vlastní fantazii. A je to podle mě, pro mě osobně je to mnohem lepší, protože v tu chvíli, kdy já se dívám jakoby na to porno, tak mě prostě nebaví se dívat na normální porno. Ale ináč pokrok už tu nemá toľko veľa dislikeov ako lajkov v prepočte. To je pokrok. Asi by to možno byť tým, že už prestala možno robiť menšie také pičovinky, ale uvidíme. Ale stále robí tie pičovinky, keďže ešte to má tiež dosť dislikeov, ale už je tam pokrok, že už nemá toľko dislikeov v počte premeru lajkov. Už tam má viac tých lajkov, takže OK. Koľko strašne je teplo v tej kukle. Dnešní video bude tak trochu jiné, než jak jste zvyklí. Bude to video bez jakéhokoliv důvtipu, bez jakékoliv nadsázky, protože to, o čem budu dneska mluvit, dobre, I'm ready. Je vážná věc. Já jsem byla o víkendu úplně... Budem seriózny. Sociální. Od teraz. Nějakou, nesledovala jsem vůbec, co se děje. A nicméně dneska se ke mně dostaly určité videa a určité reakce, které teď začaly internetem kolovat. A mě nezbývá, než se k tomu vyjádřit. Bude to jediné vyjádření, které k tomu podám, nebudu vůbec reagovat na žádné. Počkaj, mňa by zaujímala jedna vec. Prečo ona chce hovoriť storyline o tom, jak ju niekto znásilňujú sexuálne? To neviem, či toto by som zrovna takéto veci dala na internet, proste, že byla som sexuálne zneužitá. Toto není moc nejaká dobrá téma na to, že, ktorú by som veľmi chcel dávať, alebo ktorú by hocikto mal dávať na internet, lebo to je tvoje súkromie, vieš? Akože mi to je jedno, rob si čo chceš, ak som už hovoril minulé, rob si čo chceš, ale zrovna toto nie je moc nejaká veľmi dobrá téma, akože vybrať si, akože zdieľať to na internet. Tu aj vidím proste ukáže si ešte pozriem oné. Moc tomu neviežím, proč by potom teda delal OnlyFans, když byla sexuálne To je tiež pravda, ináč toto ináč musím dať vytknúť tomuto týpkovi. Asi nechceš delať niečo, co ti to znásilnený bude pripomínať, ne? Tohle je jen o tom, že sa ti to hodí. Čo je na to napísala? Chápu spojitosti má OnlyFans a zmenila v tomto videu, že sa to začne informovať. Prečo niekto chceš vyjadrovať a oháňať tým, že mi nevieříš, což naprosto chápu, protože túto situácii a skúsenosť nemôžu pochopiť každý už vôbec. Niekto, kto si týmto nikdy neprošl. To je akože pravda, ale akože zase len nechápem jednej veci, že prečo zrovna toto by niekto chcel dávať na internet, vieš? Dlouhověku na castingy, ale nikdy jsem neměla výšku na to, abych vůbec mohla být modelka, takže jsem nikdy neměla možnost se dostat na molo. Tak jsem se rozhodla jít vlastní cestou a začala jsem vlastně jakoby být fotomodelka. Fotila jsem ze začátku nejdříve fashion, to jsem fotila vlastně jakoby ten fashion a pak vlastně přišla od mé kamarádky nabídka, že splní práva. A já si říkám, OK. To sú tie videjka, čo ona robila ešte predtým. A říkala, to bude úplně v pohodě, nemusíš se bát, prostě budeš to být honorovaný a tak. A já jsem se rozhodla, že do toho prostě půjdu. Bylo to tak, že vlastně jsem přišla na focení, prostě už tam nic nehrálo z začátku, ale prostě byla jsem mladá holka, byla jsem hrozně hloupá a neskušená hlavně, vůbec jsem neměla jsem zkušenosti s tím, jak svět v takovým způsobem vyjebat, nebo lidi spíš, že jo. No a přišla jsem za tím fotografem, on mi začal nalívat víno, ne, to protože dobré dát. Ajajaj, tu už to začíná. Byla i taková extáze. Byla jsem světá. Shit. A vlastně to byl moment, kdy jsem se stala obětí
sexuálního napadení a neříká se mi to. Tak jasné, tak toto určite není akože toto akože není proste správne, jasné, že takéto veci sa nemajú robiť, takže zatiaľ s ňou súhlasím, hej, lebo takéto veci sa nerobia, hej. Ja viem, že možno to síce znie, že proste teraz že toto hovorím kvôli tomu, lebo by som ju chcel pojebať, to není pravda. Proste takéto veci sa nerobia proste, hej. Sice aj keď viem, že proste chová sa jak piča na tých oných videách a tak, ale toto zase akože hej, odtiaľ potiaľ, zase berem veci aj za rezervu, že takéto veci sa nerobia, hej, takže toto bolo zle, čo ten týpek urobil jej, hej. Zase musím uznat. To je dobře, protože když prostě se něco takového stane, tak je to věc prostě, kterou nechcete říct vůbec nikomu. Je to něco, co chcete. Tak ale... Zadusit hluboko v sobě. Tak ale prečo to potom robíš o tom video? Reálne, ty si nemusela o tom robiť video, na čo o tom robíš video, vieš? Prečo? Akože... Neviem proste, akože fakt, že prečo chceš o tom robiť video, keď proste ty nechceš proste to nikomu hovoriť a proste chceš to nechať hlboko v sebe a robíš o tom video. Toto je zrovna vec, ktorú ja fakt nechápem na niektorých ľuďoch, prečo oni to robia zrovna. Proste to je také súkromie, ktoré by si fakt nemal zverejňovať proste... Ja neviem ani... Nechcem povedať ani svojim kamarátom, keď chceš proste niekomu sa s tým vyrozprávať, že ti to pomôže, tak jasné, ale tak zrovna to je taká vec, ktorú by som len tak hoci kde niekde nepoápol, len tak, vieš. Tohle se stalo ještě předtím, než jsem si vůbec rozjela jméno ve fotomodelingu. To se stalo úplně na samotném začátku, kdy jsem začínala fotit a začala jsem si vlastně budovat to jméno v tom fotomodelingu. Takže já jsem pak vlastně fotila a nefotila jsem vůbec jakoby žádný nude, fotila jsem jenom to spodní pradlo, jak jsem chtěla doposud. A prostě pak už to vlastně prasklo. Já jsem dala výpověď v práci, protože jsem věděla, že mě stejně vyhodili, protože to porno se neshodovalo prostě s etikou té práce. A musela jsem prostě nějak přemýšlet nad tím, co dál, takže jsem se rozhodla, že v tom budu pokračovat, že si založím OnlyFans a že se budu nakonec živit tady tímhle. Mé vyhlídky byly úplně jiné, skrz mého života týče, nicméně prostě se to stalo. A tím, že jsem vždycky chtěla pomáhat lidem, tak bych třeba právě do budoucna ráda založila i třeba nějakou nadaci na podporu žen, protože já nejsem jediná, komu se to stalo. Však to je jasné, že asi není jediná. Veľa žien sa to stalo, hej, nie si jediná, to môžem súhlasiť určite. Sem muž a byl sem sexuálne napadenými ženami. Myslím, že je docela jednoduché pochopiť túto váši situácii i bez mého zážitku. Ten človek vám nevieří nejspíš proto, že ste pro nej z nejakého dôvodu nedôveryhodná. Dobre, neviem, čo mám o tomto povedať, poďme pokračovať ďalej, ale taký... Neviem, nemám taký fakt pocit z toho, že proste ona si možno toto prikrašuje, ale je to len čisto môj odhad, hej. Ale určite to tak nemusí byť, si myslím. Že mám kolem sebe hodně holek, které byly ať už oběťmi sexuálního násilí, donucené prostě k ničemu takovému, anebo prostě oběti domácího násilí. Tak bych prostě chtěla pomáhat ženám, aby byly silné, aby se s tím dokázali vypořádat. Bohužel to nebyl jeden jediný moment v mém životě, kdy jsem si tady s tím prošla, jsem si tím prošla znovu minulý rok. Když jsem začala dělat DJku, tak mi prostě jeden DJ zdrogoval, taky mi prostě hodil takovou extázi do... Tak ale toto sa bežne tam deje, takže to akože musíš aj čakať s takýmito vecami, že proste takéto veci sa ti budú diať, no. Ešte okrem toho, keď si pekná žena, no. Tak akože s takýmito vecami musíš rátať, vieš. Takže zas... Nechcem povedať, že to je jej vina, ale dajme tomu, že ja si myslím, že si to prikrašľuje troška svojím spôsobom. Nemusí to tak byť, že si to prikrašľuje, možno fakt to nebola jej vina. Aj keď si myslím, že z druhej strany mohla si na to dávať väčší pozor, lebo musela rátať s tým, že takéto veci sa bežne dejú na takýchto akciách a takýchto vecí, a u takýchto proste tých činnostiach a týchto veciach, hej, čo akože sa robia nejakými takýmito vecami, čo proste, keď si predstavte, že proste v Nemecku, čo máte trezor, tak tam bežne sa dejú takéto, ináč by the way, možno akože teraz pôjdeme kedy v júli do Nemecka, si pôjdeme jednu vec riešiť s kryptom, a ešte s kamarátom som sa rozhodol, že by sme išli, no však tu čo sme minule reagovali na Mailstroja s Robkom, Robek22, tak proste, že by sme išli do Nemecka, poriešiť nejaký biznis s kryptom a potom, že by sme išli skúsiť očakovať
Trezor, lebo on chcel strašne očakávať Trezor, jedna vec, a druhá vec, on strašne má rád techno. On strašne má rád techno, hardcore a tieto veci, takže budem si musieť na to dávať pozor, takže uvidíme. Dobre. Začal mě hrozně osahávat a prostě úplně mi mluvit fakt jako nechutné věci a já mám sice OnlyFans, ale prostě jak říkám, je to prostě virtuální realita a já nemám ráda, když se mě lidé dotýkají a... Tak ale keď si mal OnlyFans a robíš takéto veci, aké tam robia, tak musíš aj rátať s tým, že proste keď pôjdeš na verejnosť a začnú ti toto ľudia robiť, tak jasné, že začnú ti takéto veci ľudia robiť, lebo proste robíš ten OnlyFans. A to je jeden z tých problémov, ktoré proste spustia to, že vlastne tí ľudia proste budú mať takéto chuťky, lebo ty vlastne svojím spôsobom na ten OnlyFans keby navádzaš tých ľudí, ty ich provokuješ, ešte aj na tých videách proste si bola taká provokačná. Nech sa páči, tak toto dopadne. Tuto už som musel troška povedať aj niečo takéhoto. Dobre, poďme ďalej. A není mi to prostě vůbec příjemný, takže samozřejmě přišla extrémní panika tak, které nemívám, takže mi to prostě zase připomnělo tu situaci, ve které jsem byla a prostě není to nic příjemného, ten fotograf vlastně. Jasné, že to není nič príjemné, ale tak... Co vím, tak... Musela si rátať s takýmito vecami. Nakonec některé podali jakoby to trestní oznámení za sexuální napadení, sexuálního přišování, takže jakoby... To by sa malo. Je to věc, která se fakt jako reálně stala a nevím, jak ten soud dopadl, jestli je zavřený nebo ne, já o tom člověku nemám absolutně žádný přehled, nicméně zmíním, že jsem nebyla jediná, ale nechtěla jsem nikdy o tomhle mluvit, protože je to pro mě hodně velká jízva na duši a jak říkám, změnilo mi to úplně celý život. Nebudu říkat, že lituju nějakým způsobem svého rozhodnutí, že jsem se rozhodla v tom pokračovat, to vůbec ne, ale prostě v životě lidé něco jenom vidí a už nekladou ty otázky toho, jakoby, proč se to proč udělala, nebo jaký byl záměr toho, nebo jako, proč se rozhodla prostě natočit. No. Lidi se neptají, oni jenom něco vidí a mají potřebu to řešit, nehledí na to, že si teď na tom reakční kanále dělají jméno a dělají na tom cash, jo, a přitom prostě hold jsem byla mladá a byla jsem hloupá, byla jsem neznalá, neskušená. Ale mne to z tohto aj príde reálne, že ona sa snaží akéby vyhovoriť proste z toho, že aby teraz sa proste zabudlo na to, čo robila, aké tie pičoviny a proste teraz, aby sme ju brali vážne. Čo akože jasne tieto veci sú určite zlé, ale mne to troška tak príde, že ona toto teraz akéby tak si hovorím, jedna X prikrašľuje a druhá teraz urobila aj možno mi príde, že aj toto videjko urobila hlavne kvôli tomu, aby sa zabudlo na tie veci, čo ona predtým robila. Mne to tak príde, ale podľa mňa určite si myslím, že to možno je ten dôvod tohto videjka, prečo to asi urobila. Lebo mňa by zaujímalo, prečo vôbec niečo takéto zverejňovať, keď ona hovorila, že proste ona nechcela proste nič takéto hovoriť, nikomu to proste zdieľať a proste chcela si to nechať hlboko vnútri. Že mne proste toto príde, že ona toto videjko točila len z toho zámeru, aby sme proste zabudli na tie zlé veci. A proste aby sme teraz lutovali, že joj chudinka, teraz sa ti stalo niečo zlé. Však akože jasné, je to zlé, čo sa jej stalo, určite. To nezapieram, určite to je zlé. Ale mne to tak príde, že toto videjko bolo točené len z tohto zámeru, aby sa potom zabudli na tie zlé veci, čo ona urobila. Mne to tak príde. Lebo nerozumiem ani jednej jedinej logike, prečo by si zrovna takúto vec niekto dával na internet. Že ako, není to nejaká vec, ktorou by som sa akože veľmi chválil, alebo proste, že by som to vôbec dával na ten internet, že proste z nejakého dôvodu, že aj keby tam bol hociaký dôvod, není to proste nejaký extra veľký, proste nejaký hociaký dôvod, prečo by som to zrovna, z jakého dôvodu by som takúto vec dával na internet. To mi príde také troška divné, ale tak okej, v pohode, jasné. Je to tvoja vec, kvôli si to dá na internet, ale len ty si sama hovorila, že ty si to chceš nechať hlboko vnútri, tak teraz zrazu urobíš o tomto videjko, takže neviem, no. Prečo robíš OnlyFans? Takže tak. Okej. Miláš, chci vítat. Ježiš. Teraz to hneď pula. Ty kokos, mám spotený chrbát. Chceme si ešte na toto zareagovať, lebo toto je reakcia na zoufalý youtubera. Ty kokos. Ale tak mňa by zaujímalo toto. Dobre. A toto je čo? Tak prečo robíš takéto videa a potom urobíš také jedno video s tým, že ťa sexuálne znásilnili. A potom urobíš takéto video. Ding, bang. Miláš, chci vítam vás zo svého dalšího videa tady na YouTube. Okej, tuto musím uznať, ty kokot. A to je pred 4 hodinami. Toto je čo, vysvetlí mi, tak mi vysvetlí
tak mi kurva vysvetlí. Toto robila pred 2 týždňami, potom tu dávala Q&A. Ona sa asi z tých dôvod a zrazu už, vieš, tak toto bolo pred 2 týždňami, potom dala tu Q&A pred 2 dňami, že asi sa spamätala z tohto, tak proste dala toto videjko a Dick Bang. Miláčci, vítam vás zo svého A vyzerá tu jak úplná totálna štetka. Ne, nechcem moc byť vulgárny, ale... Mne príde proste strašne divné, že razu ty kokot pred 4 hodinami pulapne takéto video, kde je proste úplne vyzývavá, ale tak... To je extrémistický spôsob vyzývania proste. Týmto proste, chápeš? Ja si myslím, že nie jeden človek, kto pozeral toto video, už hneď, že... Vieš, už hneď si trancoval jak pes. Takže ja... Nerozumiem, ale tak poďme na to, no. Reakcia na zoufalého youtubera. A tam ešte on je ten smajlik, iba že... No. Miláčci, vítám vás ze svého dalšího videa tady na YouTube a dnešní video bude reakce na Pítu. Tak pojďme na to. Vysvetlite mi to. Vysvetlite mi to, prečo ona robila to video, že byla som sexuálne znásilnená a potom zrazu robí takéto videá. Spicy Q&A a teraz reakcia na zoufalého youtubera a pozrite, jak je oblečená. Pozrite, jak je oblečená. To ja už len po tom videu... Kamo, ja tomu nerozumiem fakt. Ako ja možno viem, že teraz možno vina je na mojej strane, že vlastne možno teraz ju až moc... Teraz moc idem proti nej, ty kokot, ale tu nechápem jednu logiku toho, že prečo ona natočí video na to, že vlastne bola sexuálne zneužitá. Čože je zrovna aj taká jedna z témat, ktorú by som moc akože nezverejňoval, to je jedna vec. A potom zrazu natočí bang, takéto videjka. What the fuck, proste... To... Chápeš, tak proste... Keď už vlastne niečo takéto išla urobiť, tak prečo si nejde napraviť proste svoju psychiku, mentalitu a proste tieto veci a nezačne fakt robiť to, čo proste ona chcela, čo ona aj rozprávala v tom videu a Dick Bang zrazu pulapne takéto videjka proste, kde ešte je v takomto obleku. Tak, dobre, môžeme pokračovať ďalej. Kamínky na nějaký můj techno outfit, ale jak říkám, nic se nemá přehánět. Také toto je tvoj techno outfit, tak sa ti ani nečudujem, prečo ten typek ťa znásilnil. Alebo chcel ťa znásilniť. A znásilnil ťa pravdepodobne, keď si to hovorila vo videu. A čuduješ sa? What the fuck? A čuduješ sa ty vôbec? Dobre. Kamínky tady jsou, ale jich jenom tak lehce. What? Jinak, jakmile si řekl, že už jsi byl v Berlíně a zažil si z nějaký tady tyhle party, o kterých jsem mluvila, tak mě hned napadlo, že bychom mohli jet prostě spolu, tyjo. S kým jiným to zažít, než už s někým, kdo už byl a hlavně či ja som zle počul? představa Asi, hej. toho, že až počujem kokotiny isto. v těch kožených popruzích s kolečkama na bradavkách. Tebe ti to príde smiešne, ty kokos, toto je ináč halus. Tak ja som tu chcel byť fakt seriózny a tebe to, what the fuck, tak toto nemyslíš vážne? Toto nemyslíš vážne, fakt, ty kokos, toto, halus, celkom halus. A ja vám hovorím, že teraz sa tu fakt snažím krotiť, celkom halus. Dobre. Zaplatila. Za tohle bych fakt zaplatila, abych tě viděla, tyjo, v takovém nějakém sadomasochistickém oblečku, aby ses dostal do Berghainu. A ještě víš co, tady pro tebe mám. A ještě bych ti normálně dala obojek. A v tomhle tom sexy outfitu, kdybychom šli na 24, což úplně teda jako není můj styl, když 24 hodin v kuse, ale když už to zmínil, tak jako já ráda posouvám své hranice a zkouším něco nového. Ja neviem, čo k tomuto mám povedať, ale... Neviem. Však posúďte sami. Proste...
Neviem, to nerozumiem fakt tomu, proste tak posúvaš hranice a natočíš videjko o tom, že si bola sexuálne zneužitá a že ti nejaký DJ dal extázu. Keď posúvaš hranice týmto spôsobom a sa čuduješ, prečo si bola znásilnená. Dick Bang a máme to. A prečo si točila videjko o tom, že si bola sexuálne znásilnená? Dick Bang, máme to. Tak bych si tě vzala tady na tenhle. Pretože už nemá 2000 odobrateľov. Dick Bang, došli sme na ďalšiu vec, možno teraz vyplávam úplne kokotiny, ale, ale mne z to príde fakt, že isto si chce niečo kompenzovať a to videjko podľa mňa bolo iba to, že proste ona chcela proste, aby sme teraz na ňu boli, čo joj chudinka moja, joj, ty sa to nemôžeš. Aj keď určite je to zlá vec, čo sa jej stalo, ale mne to príde, že proste ona točila to videjko kvôli tomu, že proste aby sme teraz zabudli na tie zlé veci, čo ona robila a teraz Dick Bang hneď pull-upne takéto videjka, kde úplne teraz ten svoj outfit posúvala na iný level, taký, že je proste strašne vyzývavý. A ty sa čuduješ, prečo ťa znásilnili. Nabídnout, jo. O DJingu budu dělat samostatně ještě další video, protože jako to není zdaleka všechno, jo. Vy tady furt jako chcete po mně všichni důkazy toho, že si to dokázal, ale člověk, který něco dokázal, nemá potřebu to někomu dokazovat, chápeš? Jako já nejsem si tak úplne až tak istý, ale budíš. Mám potřebu tady dokazovat, že jsem DJka, protože jí jsem a vím, že hraju dobře, jo? A to, že nemám set na YouTube, má svůj důvod. A je to z toho důvodu, že není ten správný čas ještě, nebyl ten správný čas. Dobre, toto ti musím vytknúť z kontextu. Nemôžeš čakať na ten správny čas. Nemôžeš čakať na ten správny čas, pretože čas uteká. Nemôžeš čakať na ten správny čas, musíš to urobiť hneď teraz. Ako ja teraz, hneď teraz točím toto videjko. Aj keď síce som zaostalejší vo Fortnite videjkách a vo videjkách, ktoré som mal vítať už, ktoré sú 3 mesiace staré, ale má to svoj dôvod, hej. Škola a maturita. Víš jak? Jo, takže já nemám potřebu tady dokazovat někomu, že jsem opravdu naplnila full klub a srovnávat se tady s DJema, kteří hrajou více než 5 let a jako porovnávat se. Já si nemám potřebu porovnávat, protože vím, že jsem nejlepší. A tak to... Tak mi to dokáž. Tak mi to dokáž. Však keď o tom furt tak japuješ, tak mi to dokáž. Ja chcem vidieť ten dôkazový materiál, takto hmatateľný. No. Prostě je, jo, takže nějaký důkazy nepotřebuju. Pokud chceš důkaz, tak jak už jsi zmínil, že by si přišel na nějakou akci, na který budu hrát, tak si myslím, že sám se můžeš potvrdit a utvrdit v tom, zda jsem dobrá, anebo nejsem dobrá DJka, jenom tak. Tak dojdi v júli do Nemecka na Trezor a uvidíme. Tak si myslím, že dokud nevydám set, tak to nebudou moc lidé posoudit, protože každý má svůj názor, každý má svý skills, každý má svůj úhel pohledu, každému se líbí něco jiného, každý preferuje něco jiného. Samozřejmě, že jsem terčem jakoby v DJské komunitě, protože ve finále přišel někdo úplně s jinou vizí, s úplně jinou osobností, s úplně jiným přístupem a úplně s jinou realitou a je jasný, že jakoby lidi, co nemají vize a nemají ambice, tak nějakým způsobem nemůžou jakoby ani dovést představit, že chci dokázat něco, v co oni sami nevěří, jako chápeš, jo, to prostě bohužel už tak je. Takže mě tady těchto z těch lidí akorát tak líto a jak už jsem mi zmínila tady Moja mne si veľmi ľúto, že proste stále si mi neukázala ten dôkazový materiál. Toho mi ľúto. A to chcem vidieť. Ukáž mi nejaký ten dôkazový materiál a potom sa môžeme rozprávať. Sice aj keď ja nejsem DJ, ale tak furt japuješ o tom, že si najlepšia, tak chcem vidieť ten dôkaz. Ten dôkaz chcem vidieť. Vůbec o ego, jo, jak jsi zmiňoval, že celý to video... More, ty máš také veľké, vysoké ego, že nemusíme sa o tom aj rozprávať, že keď je to videné vo videách proste. Jaké máš ty veľké ego. Jako o egu. To není o egu, to je prostě čistý prostý fakt, jako jo, nalijeme si pohár čistého vína, jako, jo, prostě... Kebyže mám, tak si nalejem, ale... Dokáž mi to! Jak jsi sám zmínil, tak OnlyFans je vlastně svým způsobem moje výhoda, což je naprostá pravda, protože ona to je fakt jako reálně moje výhoda, jo, hlavně... Tvoja výhoda. A potom sa stále čuduješ, prečo si bola znásilnená. Takže tak. Obzvlášť co se DJingu týče, což tady všichni víme. Jo, ale i přesto budou do mě jet bomby a tak dále. A proč já bych si jako nemohla dovolit vyjádřit svůj vlastní názor? Môžeš, ale keď japuješ o tom, že si najlepšia, tak proste chceme ten dôkaz, že si fakt najlepšia.
potom ti to aj uverím, normálne ti dám aj klobúk dole. Ale nevidím tu žádný dôkaz, tak mi to ukáž. Na mě se má potřebu vyjadřovat každý. Hopla. Úplně každý. Jak říkáš, respekt si musí zasloužit a tyhle věci, mně je úplně fuk, kdo mi dá můj respekt. Pro mě je důležitý respekt lidí, kteří jsou pro mě samotnou důležití a jsou to lidé, kteří opravdu už něco dokázali, jo? Ale nějaký respekt nějakých jako lidí, co... Čemu? Na co? Já to nepotřebuju, chápeš? Tak ale potrebuješ mať nejakých ľudí, akože, ktorí budú počúvať to tvoje techno, tie veci, tieto hudbičky a tak. Pokiaľ chceš byť dobrý DJ, musíš mať nejakých fanúšikov. Bez tých fanúšikov nemôžeš byť proste tak obrovský DJ. Čiže to je to. Jako k čemu? Takže svojím spôsobom akože asi aj trebalo byť nejaký počuť nejaký názor od ďalších ľudí, hej, čo ti hovoria, čo možno aj niektorí sa možno lepšie vyznajú v tých DJingoch a proste v týchto veciach ako ty, jak tvrdíš, no. Mi to je, jo. Já budu a jsem DJka, která je respektovaná mezi určitou skupinou DJů. A to jsou Ale jakou? DJové, kteří jsou tady. Nikoli DJové, co jsou tady. Ale dôkaz. Jo, takže jenom takhle, abychom si to ujasnili, takhle to je. To jsou prostě čistá fakta. Tak mi ukáž ten dôkaz. A když už se má potřebu neustále bavit o mně, tak jim udělám to radost, abych některým odpověděla svým vlastním feedbackem skrz svůj vlastní osobní názor, který já mám. A to je přece samozřejmě pochopitelný. Víš, o tom to je. Dobre, ale keď o tom hovoríš, to je jedna vec, ale ukázať činy už je druhá vec, pozor na to. A ja som si to veľmi uvedomil. Takže tak. Předávat se nějakým způsobem nějaký názory. Takže jestliže se někdo... Koľko som skôr dokrcal. No, tak je to Ježiš, a už to začína. Chápeš? A já jí to řeknu. A řeknu to veřejně. Protože je to můj osobní názor, který já zastávám. Bože, OMG. A jsme zase u toho, jo? Takže, co se týče nějaký životní cesty, už se tady na YouTube diskutuje o mém životě až. Všichni si myslí, že všechno ví, všichni si myslí, že mě znají, jenom skrz to, že mě možná kdysi někdy potkali a řekli mi ahoj, ale všichni mě znají, ty vole. Tak dávaš tie veci von na internet, takže myslíš asi prečo ľudia to o tom japujú? A ty o tom japuješ ešte o dosť viac, tak asi prečo asi myslíš, že to tak je? Ve finále jako fakt může málo lidí říct, že mě zná a za to jsem třeba hrozně ráda. Takže když už teda, tak ať je o čem se bavit přece. Víc jsem Veronika Fox, bože, OMG. Tak... A teraz čo normálne? To znamená, že si nejaký mafián, ty kokos, normálne multimilionársky mnichovský mafián, alebo čo? Že normálne každý ťa pozná normálne? Či čo? Ja nerozumiem. Ještě máš vydám ten svůj úplně první set, protože to bude něco no daj. skutečného. No fakt, to som zvedavý. To som zvedavý. Sedne úplně celá DJská komunita na prdel. Protože to bude ve stylu Veroniky Fox. No to som zvedavý. Nehledě na to. Ale to som zvedavý, fakt to som zvedavý. Daj to tam, ja na to zareagujem. Veľmi rád si vypočujem tvoj mix. Že musí jakoby zajít za vlastní hranice, zkusit něco nového, aby no. poznal i líp sám sebe. No však áno. Není feťák jako feťák, tím pádem, kdybych jako házala všechny do jednoho fytle, tak bych tam musela hodit i sebe, protože i já jakoby mám zkušenosti s nějakými psychotropními látkami a tak dále. Takže, jak říkám, no, vidíš to. Jako feťák, jedna věc je to vyzkoušet v rámci jakoby nějakého poznání a druhá věc je být na tom závislej. A bohužel jsou na tom závislí i lidé, kteří jsou hodně high a tak dále, ale prostě no. Myslím si, že by člověk měl vždycky nad tím mít kontrolu. V momentě, kdy nad tím nemáš kontrolu a ovládá to tebe, tak jsi prostě feťák. Jako asi tak nějak to vidím. A člověk, který říká, že to má pod kontrolou, tak většinou to jsou přímo ti lidi, co už to pod kontrolou fakt nemají hodně dlouho. Jo, to je smutné. No a ještě taková poslední věc, u nás se neříká navoněná bída, ale naleštěná bída. Takže asi takhle, Píto. Co se týče jakoby těch zkušeností i z kluby a jakoby toho prolínání té hudby, že jakoby tu tvrdou, tu můžu prolínat jakoby to tvrdý techno s tou komercí, máš naprostou pravdu, je to tak. A jakoby já se snažím ještě si v tom DJingu najít jakoby to své vlastní místo, jo. Já sama ještě ani nevím, jaký subžánr je mi nejblíž a právě i z toho důvodu jsem jakoby ten set nevydala. Je to prostě něco, v čem se ještě sama hledám, ale vím, že je to něco, co chci dělat a vím, že to je něco, co mě baví a proto vím, že jsem v tom nejlepší, chápu. Čo?
ty si aj počula sama sebu, čo rozprávaš? Však to nedáva zmysel! What? Protože reálne... Ty rozprávaš o tom, že si najlepší DJ a ty ešte si do toho povedala, že sama sa hľadáš, že nevieš to, ktorý žáner chceš robiť, ktorý ťa baví. Tak vysvetli mi, jak môžeš byť najlepší DJ, keď ešte sa v tom hľadáš. Keď ešte stále nevieš proste, ktorý žáner ťa najviac baví a ty hovoríš, že si najlepší DJ. Čo? That's making no sense, ty kokos. Kdo tady z českých... Dobre, už sa po mne pochytila, ty kokos normálne, ona je ty kokos Sugar Danny, henta ona. Anglicizmus, ty kokos, reálně lepo. Dobré. DJů fakt jako je, můžeme říct. Já nechci dělat nikomu reklamu, takže jako když se tím zamyslíme, ty, tak jako bychom mohli... Znamená, ty by si chcela robiť někomu reklamu, moja. Ne. Tak můžeš mi Nerob. Pa? Čo ti jebe, to malo byť čo? Prečo mi tu vyskačili Adrian Figa? Vysvetlite mi, kurva, čo toto malo byť? Vysvetlite mi, čo toto kurva malo byť? Ja som tu normálne zažil svojím spôsobom tretiu svetovú, ty kokot, v oblasti internetu, čo vám jebe? To čo má byť, ty kokot? Oj, boha, dobre, nič. Ukončujem toto videjko, lebo už to točím hodinu 24. Je mi teplo v tej kukle a už moja mozgová kapacita toto nedáva. Dobre, takže keď sa ti videjko páčilo, like, odber, zdieľačky môžete kľudne. Napíš nejaký pekný komentár, keď si to videl do konca, tak si frajer. Skúsim to postrihať tak, aby to nebolo dlhé videjko. Ja som si neuvedomil, že to točím tak dlho, ale chcel som to už dopozerať, keď už sme tým začali. Už nebolo cesty späť, takže museli sme to už nejako dopozerať. To bude možno pol hodinu, ja viem, možno to skúsim nejak to zostrihať, nech to nie je zase také dlhé. Sere ma to, že som to natočil také dlhé, ale tak uvidíme. Ale toto malo byť čo? Ja neviem, to video bolo, že 6 v jednom, alebo že 13 v jednom. A ja som nevedel, na čo mám reagovať a moja hlava iba... Dobre. Vidíme sa v ďalšom videjku, dúfam, že už menej trapnom. Salut. Alebo ešte, ak by povedal Markus Revolta, Čego.